Čau, vítám tě u dalšího dílu MX Interview. A dneska jsme přijeli do Vlašimi za účastníkem Enduro Sprintu a Enduro závodu v České republice i ve světě Lukášem Kuklíkem. Ahoj. Ahoj. Tak prosím tě, řekni nám na začátek, kolik je ti let a jakou momentálně jezdíš Kubaturu? Je mi 26 let, teď mi bude 27 a jezdím momentálně E1, což jsou 250-ky. Když se dostaneme k těm tvým začátkům, víme všichni, jak jsi se dostal k motorkám, že u vás v rodině to takhle je. Jaký byly ty tvoje začátky, na jaký motorce jsi začínal? Ale u mě to bylo takový jako, že nikdo moc to neví, jak to probíhalo, protože já jsem v 5 letech hrozně jsem chtěl začít jezdit na motorce, ale táta mi řekl, že první se musím naučit jezdit na kole, takže já jsem se naučil jezdit na kole strašně rychle. Pak jsem dostal motorku a na zahradě jsem popojížděl a trefil jsem 2 tujky. Ty, který jako vlastně do dneška už nerostou, a tím skončila moje závodnická kariéra v 5 letech. A na jaký to bylo motorce? Na jaký jsi začínal? 50 KTM to byla. Jo. Potom, když jsi teda přecházel na nějakou silnější motorku, nebo jak vypadaly ty tvoje začátky? Potom mi trvalo jako 2-3 roky, než jsem se jako zase začal jako cítit a chtěl jsem jako jezdit na té motorce, takže potom už jsem byl trošku větší, jak to byla 65, na tom už jsem tak nějak jako popojížděl. Já jsem teďka nedávno nad tím přemýšlel, protože jsem vlastně nikdy nikomu neříkal takhle, jak já jsem začínal, protože si všichni myslí, že jsem jezdil jenom na pitbajkách a vlastně já jsem jezdil i dřív jakoby na crossových motorkách. Nicméně pak byla 65. Pak jsem přeskočil na 85, tam jsem si odjel asi 2 závody motokrosový, jenže shodou náhod kluci bráchové začali prodávat pitbajky a já jsem prostě přeskočil na pitbajky a jezdil jsem na pitbajkách do nějakých 16-17 let. A v těch pitbajkách teda jezdil tam i nějaký ty závody, nebo jsou nějaký závody tady v těch? Jezdil jsem závody, ta doba byla jako skvělá, protože vlastně dřív to i jako Fíla Podmolu bude vědět, ty závody prostě, ne že by měli úroveň, ale byla to spíš jako zábava, ale ono postupem času začali ty lidi do toho sypat víc a víc peněz na těch motorkách, protože ten pitbike stál 50 tisíc. Ale pak, když už tam přijel někdo, já jsem měl třeba 140, čínská motorka, pak tam někdo přijel s BBRem, ta motorka stála 250 tisíc, byla to taky 140, ale jelo to jak 180. Takže a byly tam nějaký kategorie v těch pitbikech? Byly, no, 140. Podle obsahu to bylo udělané, ale prostě ono pak byl opravdu rozdíl mezi čínskou motorkou v fuzovkách a potom jako motorkou z Ameriky, což byly BBR a Stampy a tyhle. A jaký v té době byly závody, kolik se jich třeba jelo v Čechách a je to až do dneška, nebo už jakoby to moc není tady? Ale teďka vím, že se ještě jezdí nějaký Moravia Cup nebo něco takového, jenže to většinou je prostě na velkých motokrosových tratích, což ty pitbajky, co jak jsme se bavili teďka tady, tak je to šílený. Ale bylo pár tratí, které byly čistě zaměřené jenom jako na pitbajky, což třeba u Ludi Jankovskýho byla jako nádherná trať. A když jsi teda vlastně přešel na tu větší motorku, zmiňoval jsi, že jsi jel teda 2 motokrosové závody, takže si dejme tomu začínal hnedka s Endurem. Ne. A jak jsi to teda měl, jestli nám to teda povíš? No, já jsem začal, kluci mě začali trávat na 85. Já si to moc nepamatuju, ale to je fakt bylo mi 10, jo, a pamatuju si, že první závody jsem měl v Sedlčanech, jo, a byl to nějaký krajač, nebylo to nic, já jsem nebyl nikdy jako dobrý závodník, když se porovnám jako s klukama. A to si jel teda na tý 85? Na 85, no a potom vlastně přišla ta doba, že jsme začali prodávat pitbajky, tak 85 šla stranou a začal jsem jezdit na těch pitbajkách. A proč jsi vlastně vrátil k tomu pitbajku? Přece jenom je to trošku asi i slabší. To nebylo, že bych se jako vrátil k pitbajku, ale bylo to fakt jako, protože my prodáváme KTMky, teďka kluci si chtěli rozjet jakoby svůj biznis a začali jsme vozit prostě pitbajky jako z Číny a byla prostě taková doba, jo. Byly to fakt jako nádherný závody. Třeba u Ludi Jankovskýho, jak už jsem zmiňoval, tak tam byla fakt nádherná trať, takový prostě trati, jaký jsou třeba v té Americe, jaký ty pitbajkový závody mají být. A když jsi teda poprvé přešel vlastně teda na tu větší motorku? No, já jsem v 17. přestal jezdit na pitbajku a pak jsem prostě neměl chuť. Začal jsem pracovat, protože jsme dělali pojistky ve sportgrupu a neměl jsem vůbec chuť jako závodit. Potom vlastně se nám stalo to, že nám umřel táta, což taky mi moc prostě nepřidalo a po nějakých 3 letech jsem si najednou řekl, já jsem nikdy nejezdil enduro a chtěl jsem prostě být jako bráchové, takže já jsem začínal od Endura. Já jsem ve výsledku na velký motorce začal jezdit před 5 rokama. Jo, zkusil jsem si v roce 2016 první závody v Opařenech a objel jsem půl kola, zůstal jsem tam ležet v kamenech v nějakom potoce.
jel jsem do toho a říkal jsem si, tohle to asi sport nebude pro mě a pak se mi to prostě rozleželo v hlavě a začal jsem jako dělat tohle to. A tímhle tím závodem, kde jsi vlastně ležel někde tam v příkopu, se nastartovala ta tvoje kariéra nebo jsi tam měl ještě takový to, že by si začal víc trénovat, aby se mohl účastnit těchto závodů? Začal jsem víc trénovat a já jsem si myslel, že ten jako sport je o dost jednodušší než motocross, ale paradoxně mi přijde, že tam je tolik prvků jako v tom enduro, že prostě to není hned se to naučit, tyhle ty věci. A co se týká těch tréninků na tyhle ty závody, měl jsi jako bratry tréninky nebo trenéry? Nebo? Jo, mně se hodně lidí třeba ptá, jestli mi dělá problém rozdělit jako brácha, trenér. A jestli řešíme i třeba takhle ty věci doma, ale mě to prostě nedělá problém. Jakmile se nandám helmu a řekne mi Martin, udělej tohle, tak já ho prostě na tom tréninku neberu jako bráchu, ale beru ho tam jako trenéra. Což si myslím, že jsem měl neskutečnou výhodu díky tomu, že jsem vlastně jako by měl možnost s nima jezdit na ty tréninky a oni mi předávali to nejlepší, co jako mohli. Zároveň ale já jsem měl i jako od kluků z 80 ty základy, což se prostě jako nezapomíná. Akorát tohle to je prostě větší motorka, ale ty základy se nezapomínají a do dneška mě prostě odnaučou takový ty zlozvyky z těch pitbajků, protože to je prostě jako malá motorka a jak se říká, co se naučíš jako mládí, jak je pak strašně těžký jako to odbourat potom, když to máš jako zarytý jako automatismus. Ty už si to nakousnul, v těchto začátcích tě potkávaly nějaký pády, vzpomínáš si nějaký pád, který by tě třeba jako zdržel trošku v té rozletu té kariéry? Ale já jsem nikdy do předtím jsem neměl vlastně jako pád na motorce a hlavně já jsem do té doby, než jsem začal jezdit, tak jsem nikdy neměl žádnou zlomeninu. Moje první zlomenina byla to, kdy v roce 2016 jsem se tady strkal u nás na skladě s mechanikem a on mě nějak blbě chytil a zlomil mi záprsní kůzku. Takže to byla moje první zlomenina. Tak jsem ještě ten den mě Vítě poslal vlastně k panu doktoru Keberlemu na operaci, což pro mě to prostě bylo nemyslitelné, jsem se nikdy nic jako nezlomil. No a první jako velký úraz motorky jsem měl před 2 rokama, kdy jsem se zlomil nebo rozdrtil nártní kůzky v noze. Jinak nikdy jsem neměl žádnou zlomeninu. No jak dlouho jakoby trvala léčba téhle zlomeniny? Hele, pro mě to bylo plno nových, protože musel jsem chodit v oberlích, což jsem nikdy v oberlích nechodil. Když jsem šel, to je šílený, jako když třeba jsem šel do vany, tak nebo do sprchy, tak všechno ti trvá 2x díl. A ty prostě prvních pár dnů chceš stíhat to, co jsi jako stíhal předtím. Takže já jsem padal na berlích, neuměl jsem na tom chodit. Teďka ještě já jsem s tím byl na operaci, ze spoda mi vyvedly jakoby drátky, takže já jsem se vůbec na to nemohl šlápnout. Teď jsem někde přepad, teď jsem se dupnul do těch drátků, teď mi to šlo do toho živýho. Takže šílený, jako strašný zážitek. A ono se říká, čím dál prostě od hlavy je ta zlomenina, tím díl se to léčí. Takže prostě do úplného jako normálu po 4 měsících. A jaký byl potom ten návrat na tu motorku? Měl jsi pak trošičku strach, nebo jsi na to zapomněl hned, jak jsi nasadil helmu? Tyjo, paradoxně jsem neměl jako úplně strach, spíš jako jak ta noha nebyla jako omlácená, tak když někde jsem trefil díru, tak jsem to fakt cítil, ale neměl jsem jako ten strach. Asi to, když to řeknu, tak to nebylo tak strašné zranění, aby mi to udělalo jako blok. Samozřejmě stalo se mi před x lety na závodech, na enduro, kde jsem se hodně praštil a do dneška prostě to mám zafixovaný ten podnik, že tam se mi nechce jezdit, protože si fakt pamatuju, že mě to bolelo. A co se týká těch závodů, který jezdíš teďka posledních 5 let, jakých závodů se účastníš a jaký jakoby tam máš umístění? Ale my jsme teďka, nebo když jsem úplně začínal, tak jsme začali jezdit autoklubácký závody. A jelikož se občas nám stane, protože my děláme enduro campy a tyhle ty akce, tak nám prostě autoklub strčí tam závody do termínu enduro campu, tak jsem prostě musel jakoby pomáhat na tom enduro campu, že jsem se těchto závodů nemohl účastnit. Nicméně před 2 nebo před 3 rokama jsme začali jezdit na podniky od Champsu, nevím, jestli to znáš, a tam je to jako skvělý, já jsem tam jako spokojený, takže my se primárně zaměřujeme na tyhle ty závody od Champsu. Oni mají vypsaných na letošní rok třeba 6 závodů, takže jezdí se po celé republice a nádherný jako tratě a je to super jako pořadatelsky uspořádaný tam. Takže jezdíme tyhle ty závody. No.
A tyhle závody, které jezdíte, tak jedná se o závody třeba ve středních Čechách, nebo je to spíš jakoby v těch krajních? Taky, ono to je vlastně po celé republice. Jo, ve středních Čechách jsme jeli před 2 rokama, jsme jeli v Neveklově tady, což je kousíček, že od Vlašimi. A co se týká nějakého servisu motorek, když si na těch závodech máš sebou mechanika, nebo jsi schopný si opravit věci sám? Tadyhle na těchto endurových závodech si musíš dělat všechno sám. Jo, tam ti vlastně mechánik nemůže vyměnit ani filtr. On ti, jo, příklad, on ti může vyndat krytku na filtr, může ti vyndat ten filtr, ne, já se ho musím vyndat ten filtr, on mi ho převlíkne a já se ho musím dát zpátky do motorky. Můžou mi jedině natankovat vlastně benzín. To je jediné, co mi můžou, jinak se na té motorce musím dělat všechno sám. A když vemu celkově ten servis té motorky jakoby ze široka, když jsi i doma, co všechno sám si dokážeš na té motorce spravit nebo vyměnit? Ale jako třeba do motoru bych se nepustil, ale dokážu si udělat na té motorce všechno. Ale my, jelikož prodáváme KTMky, ještě já mám i na starosti půjčovnu motorek, tak mám mechanika, Románka, a ten se nám vlastně stará o všechny jako motorky. A co se týká tvých tréninků na tyhle ty závody, které jsou po České republice, jak často musíš trénovat, aby si jakoby jezdil na těch předních příčkách? Hele, já jsem nad tím přemýšlel, protože já jsem rozhovory nikdy takhle jako pořádně nedával a přemýšlel jsem, jako co říct, ale já jsem každým rokem vždycky přidával na té intenzitě, že jsem neudělal to, že jsem si prostě řekl v roce 2016, tak teď budu závodit, budu chodit 6x týdně cvičit, budu 3x na motorce, ale každým rokem jsem prostě přidával. Zároveň jsem to měl nastavený takhle od kluků. Asi jsem začínal tím, že jsem prostě jezdil jednou týdně, 2x týdně o víkendech, když byl prostě jakoby prostor. Nedělal jsem do toho úplně tolik fyzičku. Dalším rokem jsem prostě začal dělat trošičku víc fyzičku přes zimu. Potom v průběhu sezóny furt se to jako nabalovalo, až když vlastně na loňský rok mě připravoval Martin a jsme nevěděli ještě, že bude nějaká jako korona krize a tyhle ty kraveny, tak jsem prostě tomu obětoval všechno. Jo, tudíž já ještě jako i zároveň pracuji, takže já jdu prostě do práce, starám se tady jako o půjčovnu a potom po 5. jdu cvičit, večer si dám saunu nebo nějaký relax, druhý den znova, nebo jdu pak jdu ráno cvičit, jo, takže prostě si to všechno uskupuju vůči práci. Dobrá, ještě bych zmínil, pořádáte s bráchama, ještě s klukama jinýma, pořádáte Rock and Ride. Účastníš se i těch závodů, které jsou na Rock and Ride, nebo se spíš zaměřuješ na nějaké ty přípravy a ty organizační věci? Účastním, protože se tam jede Memoriál táty a to je prostě jako srdcovka. Teďka vlastně se pojede 6. ročník nebo 7. ročník, teďka si úplně nejsem jistý. Já jsem nejel akorát první, jinak jsem odjel všechny, jako všechny tyhle ty memoriální závody. To je pro mě srdcovka tohleto. Umístil ses tam nějak, o čem by se dalo mluvit? Chtěl jsem tím říct, že tam je jakoby, ta konkurence je tam velká, i když je to memoriál. No? Předloni jsme, já jezdu vlastně dvojice s Martinem Kulhánkem, předloni jsme se rozhodli, že pojedeme vlastně Ačkový licence, tak Martin je závodník, to je mistr republiky v enduru, ale že on dlouho nezávodí, ale že pojedeme licence a mezi těma všema jako bláznama jako z mistráku jsme se umístili na 6. místě ze 40 dvojic, takže jako si myslím, že skvělý. A co se týká těch příprav, tak jak dlouho vám třeba zabere příprava těchto závodů, protože vytváříte tam nějakou trať, aby byla jedinečná, jak tohle funguje? Ale celý rok. Celý rok. A tu trať vybíráte to místo třeba jakoby dlouhou dobu, že si to tam zkusíte najezdit, dejme tomu, jestli to tam vůbec je průjezdní pro tyhle ty i hobíky, které jezdí. Jo, vlastně veškerý ty tratě vymýšlí Vítě tam, což on má prostě ty zkušenosti a ještě jak trénuje ty lidi, tak dokáže odhadnout, co koho by kam mohl pustit, místa, kde by se to, protože to je dvouhodinovka dvojic, vyrazí najednou 100 lidí prostě na trať a aby se to neucpávalo někde, aby to bylo široký, aby to bylo vysekaný, aby tam nebyly větvičky, aby to někomu nevypíchlo v oko, nebo aby se tam něco prostě nestalo, aby ta trať byla bezpečná, zároveň náročná, ale aby si to ty i lidi užili. Dobrá, super, dostaneme se ještě do Kámota. Jaká je teda tvoje pozice, když už jsi to nakousnul a jak to tady funguje, to půjčování u těch motorek? Kde ty lidi ještě, jestli tam zmíníš, kde ty lidi? My jsme vlastně 4 bráchové, je Radek, ten nejstarší. To jsme spolu řešili, že bychom se někdy třeba mohli vzít. Pak je Vítě a Martin a já jsem nejmladší. My jsme jakoby majitelé té firmy, každý máme rozhozenou
tu pozici, kterou, protože kdybychom dělali všichni a všechno, tak nikdo nedělá nic, že jo. Takže já mám na starosti půjčovnu, nejstarší brácha má prodej motorek a celý chod firmy. Kluci ty pomáhají vlastně třeba se setem oblečením, Martin s kátem kolama. Takže to máme takhle celý jako rozhozený jako v té firmě, každý dělá všechno a nikdo nic. Takže by se nám přiblížil to tvoje odvětví té půjčovny teda. Jak to funguje, jak si člověk může půjčit motorku a kde eventuálně se může podívat na to, jakou motorku si může půjčit? Ale já mám v letošním roce, jsem přibral endurový motorky, takže já mám 16 kusů endurových motorek, různý obsahy, já mám třeba 5350, protože to je nejoblíbenější motorka. Zároveň potom mám i velký adventury, takže půjčovna KTM.cz a tam se najde veškeré informace, mám tam telefonní číslo, já to mám takový jako založený jako na osobní bázi, že s těma lidma si rád jako popovídám, ať vybereme ten správný jako model, protože plno lidí, když si chce půjčit motorku, tak si řekne, vážím 120 kilo, potřebuji půl litra. To ví sám, že prostě je jako nesmysl. Jo? Takže jsem radši se s těma lidma zavolám, než abych to řešil nějakou jako formálic. Máme to víc jakoby na rodinný bázi, tuhletu firmu. Určitě bych zmínil, i hodně lidí zajímá prostě finance. Mm. Nakolik přibližně vyjde půjčení motorky a jestli se třeba platí i nějaký kauce dopředu? Mm. Hele, endurová motorka standardně vyjde třeba na nějakých 2000 na den. Je to včetně daně. Je tam 5000 kauce a půjčujeme i v oblečení, když by lidi neměli jakoby vybavení. Půjčujeme i vozejk. Takže toho člověka oblíkneme od A až do Z, zacvakneme mu to za auto a může vyrazit i jezdit. Tohle je sport, který si může zkusit jako každý díky tomuhle tomu, protože my jsme každým rokem přidávali půjčení v oblečení, motorky a tyhle ty věci, že začali jsme prostě přidávat víc a víc jako tu nabídku pro ty lidi. No. Jak to řešíte, když ten člověk nějakým způsobem tu motorku poškodí? Ale já mám takovou větičku, já říkám lidem, neřeším poškrábání, ale když se něco ulomí, musí se to prostě vyměnit. Takže ten člověk musí, dejme tomu, zlomí přední blatník, stane se, měl by koupit nebo má koupit nový. Jo, je to standardní, to máš jako když si půjčíš auto v půjčovně a odřeš ho, tak taky budou chtít, nebo když ho tam ťukneš dveře, jak budou chtít, taky vyklepat ty dveře. Jo, to je určitě dobrý vědět. Ještě se dostanu k teda tvý aktivní kariéře, protože ty furt jakoby jezdíš ty závody. Jak vidíš tuhle tu koronavirovou nadcházející sezónu? Bude se jezdit, nebude se jezdit a jaký máš jakoby vidiny, plány? Hele, já si myslím, že se normálně bude jezdit. Jako pojede se bez diváků, což je paradoxní, že vlastně na enduro skoro žádní diváci nechodí, takže pro nás se nic měnit nebude. A já si myslím, že prostě to bude celý dobrý. Jako. Ty sporty, nemůže se zastavit život na celý rok, jako ve sportovním odvětví, to prostě nejde. Ekonomika by tímhletím padla, to prostě je likvidační pro všechny. A pojedeš pořád v té kategorii E1 a jakých závodů se máš plánu účastnit? Chci teďka obět celý seriál, ten Čamsovej, protože loni se mi tam povedlo vyhrát celý ten seriál. Bohužel se jel jenom jeden závod, ale já jsem to řešil s Martinem, říkám, jel se jenom jeden závod a on říká, na co se historie neptá, prostě vyhrál. Dobrá, super, tak já ti přeju hodně štěstí v té sezóně, která doufejme, že bude a děkuji ti za tenhle super rozhovor a určitě se vidíme někde na tréninku. Ahoj. Já ti taky děkuju.